Tak, dobrý den, dneska je to trošku obráceně. Dneska, dobrý den. Dneska už na tom kafi jsme. A ono vlastně, jak to vzniklo, jo? Psal mě, nebo ptal se nás pan majitel Husy, jak to je vlastně se stříháním, jestli to stříháme. Že to je prostě takový, jakože jsme hrozně takový jakoby hutný informačně, a že to určitě stříháme. Tak ne, my to nestříháme. Když se nám to nelíbí, tak to prostě zahodíme, tu nahrávku. A to se nám přesně dneska stalo. Já jsem byl strašně ukecený. A takže my jsme na to kafe dojeli, tu nahrávku jsme smazali a jedeme znova, takže nebo snažíme se jet znova. Žádný střihy nebudou, jenom to pak vypnu tu kameru, se ji zapnu, až se rozjedu s tím kafem. A tak zase třeba to pro vás bude takový legračnější nebo lepší, budete mít pocit, jako že tady jsme všichni. A já ho vlastně mám, že tady jsme všichni, protože takový hezký komentáře, který nám přišli, tak já opravdu za to moc, moc děkuju. A jsem strašně rád, že se vám to líbí. Tak. No a dnešní téma, vlastně minule jsme slibovali sociální sítě, takže dneska bychom se chtěli bavit o sociálních sítích, ale to je strašně široký téma. Mm-hmm. Tak já bych to viděla jako ve škole, ve výuce, nebo z pohledu učitele třeba. Třeba z pohledu učitele. Se teda, no. Dobře. A možná, že když bude trošičku času, když se tak nerozkecám, a ty mě věřím, že mě budeš trošku jako... No, po té cestě jsem, tak jo. Jo, tak se dostanu i ke komentářům na YouTube a na sociálních sítích a na tom, a k tomu, jak ty učitelé s tím můžou pracovat, a řeknu vám svoje zkušenosti. Nebudu vůbec lhát, řeknu vám tak, jak to třeba já cítím a to, co jsem se musel já za ty roky naučit. Já jsem vlastně zakládala si facebookový profil z toho důvodu, abych jako pracovního, ale z toho důvodu, abych... Když o tom učíš, tak když abys... o tom učím, ano, děkuju, jo. Nedostávalo se mi slov. Když o tom učím, tak abych věděla, o čem učím. Když teda povídám, že teda mohou využít třeba Facebook, tak abych věděla, jak se to nastaví, co se kam dá, kam se dají příspěvky, kde se co komentuje a podobně. Ne, že bych ho využívala vyloženě jako proto, že tam mám profil a tak dále. Jo? Já mám úplně stejný přístup a příběh a myslím, že jsme se ho založili i ve stejném roce, ten Facebook. No, já myslím, že jo. No. A já jsem si říkal, že to je něco upřímně tak jako pro zábavu spíš, ale že když to ty mladí, který já učím, nebo že už učím vlastně lidi, kteří budou učit děti na základních školách, takže prostě ten Facebook je všude a ty sociální sítě. No, já jsou jsem všude. Si říkala, co na tom vidějí, že jo, že furt na tom visej a podobně. Tak jsem k tomu taky takhle přišel. Jo. Pak jsem zjistil, že pokud jde o zábavu, tak je to strašně jakoby široká věc, která by mě... No, že na tom člověk může strávit x hodin tak. A v podstatě jako zabít čas. Tak, a to mě opravdu nevyhovovalo. Ne, tak jsem zjistil, a to mě ukázala Radana, naše kamarádka, naše facebooková specialistka, že říkala, ale Václave, ty si tady můžeš dát, přestat třeba sledovat, jo? A naučila mě, jak to je s tím sledováním. A já dneska jsem docela na to hrdej, jak mám ten Facebook vyladěný, protože mě tam opravdu chodí zajímavosti z oboru. No, takže každé ráno boudičkuješ. A to jsme zapomněli říct, co to je to boudičkování. To znamená, že já ležím v posteli, dám si mobil takhle před sebe a protože to je třeba v 5 ráno. A je tma. A je tma a ty ležíš vedle, tak já si dám přes sebe prostě peřinu, abych tě neoslňoval. Jo? Takže svítí peřina, no. Ale to není pravda, ne? No, tak. No. A nejhorší to nevidíš. Nejhorší na tom, když si třeba tam kliknu nějakou reklamu nebo na video. A začne zvuk. To hrát, že jo? No, já vím. Několikrát se to stalo. Hmm. No, dneska ráno se to stalo naposledy zrovna. No, takže já ten Facebook úplně jsem jako otočil, řekl bych, brutálně efektivní zdroj informací. No, ale já teda musím říct, že jako ty vlastně sleduješ, věnuješ hodně času tomu, že sleduješ něco na mobilu. A já teda jsem ze začátku vždycky nastartoval, říkám, on to má furt v ruce, furt na to. A teď jako už vím, že vlastně pracuješ, protože denně minimálně 2 hodiny věnuješ těm novinkám a když se tě na něco zeptám, tak mi odpovíš, víš, nebo víš, kde to najít, jo. Ale stejně musím říct, že jako kolikrát večer, i když sleduješ, takže jako není mi to úplně příjemný, že pořád koukáš do toho mobilu. Mm-hmm. To je pravda. Mě teď napadlo, že bychom mohli divákům takový bonus technicky ukázat něco, co jsem... Já se to přiznám, já jsem se to naučil až ve 40, jo. Až kvůli tomu, že vlastně, když byla jako lockdown, tak jsem se daleko víc ještě dělal na mobilu. A
Takže jsem to do té doby neměl. A když víš, jak to chceš jako udělat, když prostě máš nějak, píšeš nějaký slovo a potřebuješ hýbat s kurzorem, jo? No. Tak stačí, já to takhle ukážu na kameru. Stačí takhle zmačknout ten mezerník a podržet ho. Jo? A teďka můžete hýbat s tím kurzorem. No to je naprostá dobrý, vychytávka. Ale stačí. Zase seš ukecaný. Jo, dobrý, jo? Pardon. Tak jo, takže my se k tomu vrátíme. Já teď, abych mohl teda vycouvat a odjet do... Protože my dneska nejedeme jenom na kafe, my jedeme i... Pro vodu. Pro vodu. My jedeme na výbornou, jestli jste někdo z Náchoda nebo z okolí, doporučuju opravdu teďka pro vodu. Je tam zimní pramen, kyselka Ida, výborná. Takže, a je to zadarmo, tak to je jako učitelský pití, ne? Takže prosím vás, teďka nebudem stříhat, to slibuju. Ale jenom to vypnu, abych mohl vycouvat a rozjeli jsme se do toho Náchoda. Tak, k těm sociálním sítím pro učitele, když to teda máme jako zdroj informací, tak určitě... No tak teď ty přeskakuješ. My jsme říkali, proč jsme si to založili. Ty důvody byly, nebyly ty, že tam hledáme jako zdroj informací, protože já jsem třeba používala webovky a internet jako takový, jako já primárně taky, pro zdroj informací. No a, ale změnilo se to, za ty roky se to změnilo. Uh-huh. A já třeba ještě bych, než o tom začneme trošku jako víc, tak bych mohl říct třeba, jaký sítě používám, protože podle mě taková učitelská síť, hlavně třeba učitelky první stupeň, tak to je určitě Pinterest, ne? No tak 100%, no. Ale upřímně je to takový ten spíš zdroj, ne? Když já to neberu jako síť, protože to moc nepropojuje, ale jsou tam nějaký náměty. A je to přesně o tom, víš? Jako oni tam ty učitelky hledají zdroj, inspiraci. Inspiraci, jo? To, a to je přesně to, co mě dělá teďka Facebook, jo? Takže já ho mám nastavený tak, že opravdu jsou to pro mě jako strašně inspirativní lidi. Já jsem třeba ohromně rád, že jsem objevil Matta Millera a takovýhle lidi prostě, kteří jsou z druhé strany země koule, ale prostě díky tomu Facebooku vidíš třeba každý den, jaký oni řeší problémy v té škole. A jako no, strašně je to uklidní, když víš, že třeba v Kanadě řeší. Jo, že, je to podobný s online výukou nebo prostě nějakým způsobem, že mají stejný problémy. To mám na tom fakt jako rád. Mně se třeba hrozně líbí to guru ve škole, kde jsou opravdu jako skvělý náměty do výuky nebo aplikace. Já tam čerpám náměty, nebo odtamtaď beru aplikace, které zkouším pak vlastně guru je ve škole, myslím, to jsou nějaký dva nadšenci taky, s nějakými jsem univerzity, víš? Nebo nevím taky. Jo. No a to je vidět, že člověk jako je zaměřený jen na ten obsah, a ne zbytek mě nezajímá. Ty lidi, jasně. Jo. Tak to je... No to... ale to znamená, že berem tam teď inspirace, ale ty jsi říkal, že se zmíníš ještě o komentářích a zapomněl jsi o tom, že máš třeba taky nějakou skupinu založenou. Dobře. A jak ta funguje. Tak, takže já myslím, že z hlediska učitele to je asi jasný. Ještě bych možná řekl takovou jednu věc, která se třeba týká jakoby i tady toho našeho vysílání, protože já vždycky říkám, přijmi si, já už to vždycky říkám, děkujeme vám za to, co jste nám poslali. Mimochodem, opravdu vám strašně děkuju za tu zpětnou vazbu, která nám chodí, je to úplně úžasný. A na rovinu, já jsem i rád, když mě třeba někdo napíše, já nevím, třeba někdo psal, tohle jako, bylo že jsem, ukecaný video, že jsem udělal, jo, že to je ukecaný, anebo třeba, že jsem udělal špatně, nebo tak. A teď vy si možná říkáte, no a jak mu to jako chodí? Mně to právě chodí nejvíc přes facebookový komentáře, že mě lidi píšou. A nebo komentáře, zprávy na Facebooku, jo? Ani tak to není v tom komentáři, pod tím videem. Takže ještě jedno k tomu, proč jako se o ty sociální sítě zajímat jako z hlediska učitele. Tak to je ten zdroj inspirace. Druhá věc je komunikace se studentama. Já jsem, když jsem učil didaktiku informatiky, tak jsem měl problém, že vlastně ty budoucí učitelé, když pak odešli ze školy... Protože ztratí mail školní, ztratí, že jo, a člověk mail, na ně ztratí kontakt. A upřímně, i kdyby ten mail měli, neumím si úplně představit, že si budeme posílat e-maily. No, ty a e-maily že budu posílat jsou... Moniko, jak se máte? A ona mě obviní, dobře. Že je obtěž... Dobře, ok. Tak, když to, my jsme jakoby založili skupinu společně, a taky jsem se jich zeptal, hele, já tomu nerozumím tolik, co by byste mi vy poradili? A oni, no facebooková skupina. Tak jsme udělali facebookovou skupinu, jmenovala se tehdy Didaktika informatiky, dneska se jmenuje Výuka informatiky. A tam jsem v kontaktu s těma studentama. Tam se nám podařilo nastavit takovou atmosféru. Já jsem strašně rád, že tu skupinu mám dneska, protože je to skupina, která má nastavenou nějakou kulturu přesně podle mě. A je to i skupina, která unese ty mý fóry třeba, jo. Tak znaj tě. A znaj mě ty lidi. A tam je možná i dobrý ten fakt, že
že se s tebou jako fyzicky setkali. A, no, ale nicméně ale, tu kulturu tak nějak nastavili a bylo nás tam třeba, já nevím, 30. Dneska, Martino, jsem se na to ráno koukal. Tam 900, já vím, to jsi mi říkal. To jsem říkal ve videu, který jsme natočili, ale stornovali jsme, hodili jsme ho, protože stál fakt za nic. Byl jsem tam ukecanej hrozně. No teď vůbec nejseš, ne. Což teďka teď je to úplně jiná liga. Jo, teď je to super, teď jsi věcnej, máš mluvit ke komentáři, takže sáhodlouze vysvětluješ, proč jsi založil skupinu Výuka informatiky. Ne, to není sáhodlouze. Já chci jenom říct, že ty lidi prostě tam nastavili nějakou kulturu a že dneska to má těch 900 lidí, ale to jsou lidi úplně z cizí, jako, jo, z jiných škol. Ale udržujou tu kulturu. A udržujou tu kulturu a mě, věř nebo ne, já to umoderuju sám. Opravdu komentáře, který mažu. Mimochodem tohoto vrzání, co slyšíte, jo? No to jsou tvoje boty. To jsou moje gumové podrážky, které tady vržou. Dobře. Jak si... No dobře, tak. Umoderuju to sám. A normálně moderuju to přes mobil. A je to pro mě naprosto úžasná věc, která mě nabíjí, když vidím, že se mě třeba bývalí studenti nestydějí na něco zeptat, anebo se s něčím pochlubit. To je vůbec bomba. Já jsem ráda, když mě bývalí studenti třeba jako pozdravěj venku, když se potkáme. Jasně. A samozřejmě, když třeba se ke mně hlásej, když se na škole nebo někde, tak řeknou, že jsem je třeba učila. To je jako... To je taková super. Největší odměna asi. Ano, ano. To jsou takzvané, jak říká docent Janíš, pedagogické orgazmy. Jo, ano, přesně. To je pedagogický orgazmus, tak to je jeden z nich, jo. Ten já zažívám taky mnohdy, když prostě na ulici někdo říká, je, pane učiteli, nebo neučil jste mě, nebo... A teď už jsem zase utek. Takže... Ke komentářům. Asi k těm komentářům, no... Komentáře, Václave, komentáře. Dobře, no. Já bych ještě k tomu řekl jednu věc. Stejně uteče. Neuteču, ale málo z toho vědomuje, ale YouTube, já říkám YouTube, měl by se říkat YouTube. Jo, ale to je něco jako na Gradio Beat, nikdo v životě neříká Deep Purple, všichni říkají Deep Purple. Jo. No nebo Data Projektor, Data Projektor. No, a takže... Zase jsme jinde. Dobře, fajn, Deep Purple, Radio Beat, ne vlastně, komentáře. Komentáře. Je potřeba si uvědomit, že YouTube je sociální síť. Takže já teďka budu mluvit o komentářích na sociálních sítích, ale budu hodně mluvit i o YouTube, jo? Protože to je to, co ty učitele český strašně moc trápí, některý je to hrozně potrápilo, když začali vysílat, svý kanály založili, buď škola, anebo spíš upřímně ty učitele jako osoby, sami za sebe jdou z kůži na trh a teď si třeba neuvědomili, co je tam čeká v těch komentářích. Upřímně. A strašně si to brali k srdci. Ty jo, a já takhle, já to řeknu úplně na rovinu, snad se zase nikdo neurazí. Březová je jakoby, bych řekl, jedna z nejaktivnějších na YouTube, už jako roky. Březový taky jo, máme velký. Jo, pan učitel zeměpisu. Pan učitel zeměpisu. No, ten je teda, to je úžasný. Teda opravdu par excellence, opravdu. Ale já jsem to chtěl říct jinou věc, že i tam se nevyhneme tomu, že občas pod těma videama, který pomáhají stovkám dětí a ty děti píšou prostě, že to je skvělý, tak i tak se tam vždycky najde někdo, kdo řekne, že to je třeba na nic, to video, jo. Takže nic není růžový a nic není černobílý. No, jo. Ono to je o tom, jestli si to, do jaký míry si to člověk připustí. No a já teďka ještě teda, takže ty komentáře. A ty učitelé byli najednou prostě v tom, že s tímhle nepočítali a upřímně, nevím, jestli si to třeba ty někdy všimla nebo ne, že když dáš video na YouTube, tak ty u toho videa konkrétního můžeš ty komentáře říct, jestli je tam chceš nebo nechceš. Můžeš je vypnout to nebo jsem zapnout. Si všimla, že se jako tohle to dá. A hodně škol ty komentáře má vypnutý. No, já to chápu. Já to chápu. Taky chápu. Já kdybych jim řekl, podívejte se, kdybych byl v té Březový, tak bych jim řekl, musíte je nechat zapnutý, tak jak jsou tam zapnutý. Protože budujete nějakou dlouhodobou strategii, ale šlo o to, že ty školy byly hozeny do vody, začaly využívat jediný možný nástroj, který mohli, a ty komentáře, oni s nima neumí pracovat. Takže než aby je sráželi na kolena a byli z toho opravdu protože špatný. To jsem před chvíli říkala, že ne každý to unese ten komentář tak. A já si přesně pamatuju, že jsem někdy neunesla komentáře své maminky a ty jsi mě říkal, že ona to tak nemyslí prostě, jo, takže to je o tom... Já nebudu machrovat. Já jsem se tohle učil, já bych chtěl řekl, že to je takové jako otužování. No, já určitě. Jsem se to učil strašných let, fakt strašných let. Já ještě dýl. Jo, a máš pravdu. A já myslím, že ženský se to taky berou trošku možná
a víc, určitě jo. Jsou víc vztahovační a víc jako jsou takový jako z toho vykolejený, když tam je nějaký špatný komentář. A třeba ten komentář ani nezní tak špatně, ale oni v tom hledají, nebo najdou v tom to špatný. Jo, jo, a to mě řekl právě Pepa Kebrle kdysi, takovou velkou jako pravdu. A on řekl, víš, tohle jsou lidi, kteří oni ti nechtějí ublížit. Oni mají pocit, že ti tímhle pomáhají. Akorát oni to třeba napíšou někdy tak, tak že to člověk vnímá jako trošku jinak. A oni to tak ani fakt nemyslejí kolikrát. Samozřejmě, jsou tam i hejtři nějaký. To já bych mohl vyprávět taky o těch hejtrech, jo, úplně. Ne. Ale třeba učím ve škole hejtry taky, jako a hejty, hejtování a co to jako je hejtování a jak to souvisí třeba s trestním zákonem a tak dále. To by mohlo být téma na samostatný díl, viď? No. Jo, hejtování. A mám tam, víš, já učím hodně třeba i sportovců, nebo jako nějakých takových dětí, které jsou prostě na těch sociálních sítích se musí, a tady musíme doleva. Doleva, asi, ano. Tak, ty jo, dneska dává na mě tu cestu. No, tak já a neposílá mě někam. Nebo se nerozčiluje, no. Že mám jít řídit. Jo, a ty jsi říkala, že nemám utíkat od tématu, viď? Mm-hmm. No. A já jsem neutekl, já jsem se ztratil. Jo, že prostě musí umět pracovat s těma komentářema. Já opravdu jsem se tohle učil leta a úplně jsem jako nevyhrál, ale když jsem zakládal ten kanál na YouTube, tak první věc, kterou jsem se rozhodl úplně 100%, že to udělám a že z toho necouvnu, byla, že nikdy nevypnu ty komentáře. Já jsem říkal, ať je to jak chce, prostě já se to chci naučit, zvládat ty komentáře. Jo? A to víš, že byli i lidi, byli to lidi, kterých já bych to do nich nečekal. Mě psali soukromý zprávy přes Facebook, jaký jsem debil, jo. A hnusný kolikrát, velice hnusný. A byli to třeba kolegové z projektů nebo z práce, jo. A nechci nikoho jako jmenovat, jenom chci říct, že ty hejty si k tobě vždycky tu cestu nějak najdou, jo. A člověk se musí naučit to přijímat, jo. Takže prostě já jsem to jako, to už jsem jako kopnu, pravou, pak opravdu tím, že leta na tom jako YouTube působím, já jsem měl dřív jako svůj kanál, že jo, jinej, tak už vím, že za prvé žádná kaše se nejí tak horká, jak se uvaří, a za druhý, že ty lidi... No, ale to strašně dlouho trvá, než si na to člověk jo, zvykne. A je to prostě přesně o tom, že tohleto... Já bych strašně rád vám teď všem poradil nějakej... Ne, to nejde, to ne. Musí se člověk obrnit, a ty jsi říkal, že to je jako s otužováním, jak taky se člověk do té studené vody neponoří ze dne na den. No. A taky bych řekl, že nevím, já jsem se nikdy neotužoval, ale myslím si, že aspoň jak to je s tím mým otužováním na tom YouTube, tak už když si myslíš, že to máš jako tak zpracovaný, ne, tak tě stejně něco rozhodí. Tak tě pak nějaký machr napíše tak hnusnou věc. Ono stačí vystihnout takovou, třeba máš špatnou náladu, nebo prostě není ti úplně dojuchání a zrovna tam přijde ten komentář a srazí tě to na koleno. Ono to tak bývá, no. Že když ti není úplně nejlíp, tak tě pak srazí nějaký komentář. Mně se přesně tohle stalo u formativního hodnocení a to jsem ležel v nemocnici zrovna, jo. A ten pán to pak smazal, ten komentář, jo. Ale nechci tady ze sebe dělat nějakého chudáčka, chci vám jenom prostě říct, že je to normální. Je to normální a člověk si na to musí zvyknout a musí to se naučit přijímat. A tak, jak se říká, že bychom neměli ten svůj život jako rozdělovat, jakože není, vlastně v dnešní době není nějaký online a offline, že prostě jsme jakoby online všichni pořád, jakože ten život na těch sítích vlastně by měl reflektovat, není to jiný život, není to jiný svět, jo. Tak tohle zrovna je něco, co bych vám doporučil úplně odstřihnout. A jako víte co, no. Naučit se to odstřihnout. Jo, tak, já takhle, já ještě tady, ono to bude vypadat možná, že se snažím nějak vlichotit panu ředitelu, ale on to řekl tak skvěle, že prostě jako, já opravdu použiju ty jeho slova, že on prostě říká, no, to jsou lidi, kteří jako přesně vědí, jak by to dělali, kdyby to uměli, jo. Nebo jak říkal náš kamarád Richard, no jo, tohle bychom taky si našli na internetu, jen kdybychom věděli, kde a jak a co zadat do vyhledávače, ale jinak o tom nic není, jo. Takže opravdu tímhle se jako, ono se to hrozně lehko říká, hrozně hezky se radí, ale opravdu moje rada je, nenechte se tím rozhodit a vždycky si jako vzpomeňte na to, že ten člověk to kolikrát fakt nemyslí zlé. Já jsem si to u té maminky taky říkala. A časem jsem si na to zvykla, že to fakt nemyslí zlé. Ona to myslí dobře, ale já jsem tak stahovačná, že prostě na to startuju. Ale když jsem si prvním okamžik byl si to uvědomit. Jo, a potom... Jo.
máš ten mikrofon, člověk... takže mluvíš jako, zkus mluvit takhle spíš, ano. Jako, nekoukat takže... se úplně na mě, víš, jako... No, co bych na tobě taky viděla, že jo? No, ne, ty to vypadá, že se dívám na prsa, ale já jsem opravdu kontroloval... Žádný nemám. To, tak, Martino, tak takovýhle věci přece nemůžem. No, tak teď nevím teda, opravdu, no, tak to budem točit po třetí, ne? No, no, ne, prostě... No, to, hlavně, že jsi mi říkal, ať neodbíhám od tématu, víš? No, tak. No. A tak co jsem to chtěl říct? No, já jsem jen říkala, že jsem se to naučila, jo. A že jsem začala tu svou maminku, kterou strašně mám ráda a měla jsem ráda, tak jsem ji začala jako jinak vnímat. Ale je pravda, že se třeba jako kontrolu, abych svý dceři něco neřekla takového, který by si mohla jako vzít jinak. Ještě tam jedna věc, jinak. Ty jsi o ní vlastně mluvila. Já to nechci nějak hodnotit, ale úplně objektivně myslím, že asi budeme všichni se na tom shodneme, že prostě když na jaře to přišlo, ta krize, tak na tom YouTube všichni ty učitelé, co tam dávali, tak tam bylo neuvěřitelný kvanta opravdu jakoby i metodicky špatných, strašně špatných videí a v plný nahotě to ukázalo, jak jsou některý učitelé jako špatný. Jo. Prostě to, že přešli do toho YouTube, tak jako to se jenom ukázalo některý problém. Jo. Naprostá většina, no převaha byla těch dobrých, těch jako skvělých, jo. Ale já to nehodnotím, jo, prostě no ne, tam... je to Gaussova křivka, někdo se snaží a je to šílený, někdo se snaží, je to skvělý, ale všichni mají společný to, že se snažili a že zatím byly stovky hodin práce. A šli z kůži na trh, šli z kůži na trh, jo, a prostě to je jedno, jestli to bylo dobrý nebo špatný, prostě bylo zatím strašně moc úsilí, v mém případě třeba i peněz, jo. A teď oni to tam vložej, teď úplně jako, jak když běžíš ten maraton, jo. A teď si říkáš, tyjo, tak snad se to aspoň třeba bude někomu líbit, nebo a teď první, třeba co tam to přistane, někdo využije. Palec dolů. A nebo, paní učitelka, máte špatný zvuk, jo, nebo, no to je strašně psychicky náročný. A kdo jako tvrdí, že se to naučil zvládat za půl roku, tak já tomu prostě, nezlobte se na mě, ale takovýmhle lidem já nevěřím. Ale to jsem celý já. Já nevěřím nikomu, kdo nabízí instantní řešení, protože instantní řešení ve školství a v životě neexistuje. Protože to je, a to je třeba moc hezký, já vždycky říkám studentkám, že si zvolili takový jako hezký povolání, protože každá hodina, byť se stejnou třídou, je jiná. A to je na tom to hezký. Tak. No. Nebo já to vnímám jako hezký. Jo. A víš, a já si vzpomínám, když jsem dělal ten webinář o distanční, jak se nezbláznit z distanční výuky, vlastně pro Národní pedagogický institut, tenkrát to bylo. Tak když jsme to poprvé vysílali, ten webinář, tak já jsem měl takhle dlouhou osnovu, co budem všechno říkat, jak jsem ukecanej, tak jsem samozřejmě toho stihnul říct čtvrtinu, že jo. A v podstatě jsem mluvil o dvou věcech, o tom, jak se vypořádat ze situací, že nepůjdou kamery. A za druhý, a tenkrát tomu ani lidi nevěřili, jako, no to je jedno. A druhá věc, jak se vypořádat s mailama. No a tak, maily bych řekla, že to je kapitola jo, sama. A nějaká paní učitelka a ten webinář měl prostě třeba hodinu, jo. A prostě to je téma, o kterém budeš mluvit prostě 10 dnů a 2 roky se ho budeš učit, jo. Jak s mailama. A nějaká paní mi tam pak napsala asi prostě minutách. Tak maily už umíme, co dál? A já jsem říkal, holka, tobě není pomoci. Prostě pokud někdo si myslí, že z nějakého webináře se naučí prostě efektivně řídit školu pomocí mailu, nebo komunikovat s rodičema, nebo s dětma, a že prostě za 10 minut se to naučí, tak prostě instantní řešení neexistují. Je, můžeme ještě říct jednu věc k těm mailům. A že vím jakou. No. A jsou to nedělní maily? Jo, jsou to nedělní maily vedení školy. No, tak... Štuti myšlenky. Jo, teď jo, jsem se na to... A tak schválně, jestli to je ono, že když... Já bych to uvedl tak. My to vůbec teďka nemyslíme nějak zle a určitě to i dovysvětlíme, ale je to spíš takovej tip pro vedoucí pracovníky, který posílají e-maily o víkendu. Jo? Já bych řekla, já jsem podle znamení, jsem taková, musím to mít naplánovaný, rozplánovaný, vědět dopředu, co a jak, to znamená, chceš že to pro mě všechno. Chci to hned. A taky se ženská, to taky s tím hodně souvisí. No jasně. No. Jo? Ale tak jako mě vyhovuje, když mám čas a klid, tak si to připravit, co bude dál. Takže když bych byla jako ve vedení školy, tak bych si v neděli večer, kdy už teda člověk je relativně jako odpočatej, tak si sesumíruju, co teda se bude konat příští týden. Ale máme jaký krásný zvuk, ale já zapnu topení, protože mě tady hrozná zima. No tak zapni. No. A jako měla bych tendenci poslat těm svým
lidičkám ten mail v neděli večer. A není to nic zlýho, protože ty máš ten klid, sesumíruješ si to a chceš ten týden jakoby uzavřít ano. A chceš prostě... A chci mít jakoby dobrý start do dalšího týdne. Jenže žijem v době, kdy každý má ty chytrý hodinky, chytrý mobily a všem těm učitelům to tam v tu neděli ve 23.50 zapípá. No a učitelé mají neděli... Já jsem to přijel, já jenom hledám místo na zaparkování. Tak ještě můžeš jít dál. No. A učitelé prostě mají víkend, je jejich, není to práce, je to volno a jako... I když je to věc, která může relativně počkat, ten ředitel ji třeba odeslal brzo, aby to měl jako skrku, aby to měl v klidu, tak i když je to nějaká blbost, tak ty učitelé stejně už nad tím začnou přemýšlet a už jim ten víkend jakoby končí. To chtěla asi říct, viď? No, chtěla jsem říct, že prostě se jim to nelíbí, když jim ten mail přistane v neděli večer v poště. Tak, a teďka jak z toho ven? Já bych ještě měl opět zdůraznit, že to fakt není nic jako zlýho a že to chápu a že podle mě je to docela fajn udělat. Tak já jsem říkala, že bych to asi taky tak viděla, ale je tam to ale. Tak, a jak z toho teda ven? No, ideální je nepoužít tu funkci odeslat, ale připravit dát, si ten připravit mail. Si to a dát tam tu funkci, většinou to třeba na Gmailu to je dole, že jo, naplánovat odeslání. A naplánovat to třeba na pondělí na 7, myslíš? No, já bych jako v 7.00 je takový jako... No, upřímně, prostě... když to dáte v 7.00, tak dřív či později každému dojde, že v 7.00 chodí maily od ředitele. Je dobrý teda třeba na 6.38 jednou na 6.52, jo. Prostě nebo tak, no. Tak. Jo. Jo, ale určitě tady to poslat až na začátku toho týdne, než vlastně kazit v uvozovkách učitelům ten víkend, protože oni to tak vnímají. Já zase jako IT bych si přisadil ale s jednou věcí. Je tady jedna veliká výjimka, bych řekl. A to jsou problémy, když něco kolabuje technicky. Když něco prostě nefunguje, potřebuje řešit nějaký problém, tak určitě je potřeba ten mail napsat hned. Protože třeba 2.00 nebo podobně. Jo, no tak hele, mě třeba je to úplně jedno. Tak, jo? Mě klidně ty maily chodí třeba ve 4 ráno a to, ale prostě to je fajn, protože čím později se ten problém začne řešit, tak tím většinou na sebe to naakumuluje. Já úplně nesnáším, když mi někdo napíše, už týden mi nefunguje, já nevím, jo. Už týden se mi tady objevuje, to znamená, že mám... To znamená, no. Že pokud jsou nějaké technické závady, něco skolabuje něco v systému, jiného. Tak je to něco jiného a je potřeba to napsat příslušné osobě okamžitě. No, nezávisle na tom, co je za den a co je za hodinu. Ale ty provozní věci prostě odeslat později, jako naplánovat. Já myslím, že dneska jsme to tak nějak akorát na podruhý zvládli a že teda bychom to tímhle mohli ukončit, ne? Já si myslím, že jo. Jo, ono v nejlepším se má přestat. Takže já chci ještě jednou moc poděkovat za to, co nám posíláte, za zpětnou vazbu a nebojte se nám opravdu psát i kritické věci. Je to fajn, jo. A posílejte to, jak chcete, komentáře. Můžete klidně i v neděli večer. Můžete klidně i v neděli v 7 ráno, nebo večer, to je jedno. A jestli se vám ty naše videa líbějí, tak dejte ten palec, nebo to nemusíte dávat, ale prostě řekněte o tom třeba někomu jinému, ať máme na kanále víc odběratelů. Protože pro vás chystáme překvapení a odměnu. Odměnu a překvapení a k tomu potřebuji mít tu tisícovku a nechci prostě nic jako podvádět, chci prostě jít tou regulární cestou, které YouTube má nastavené nějaké pravidla. Dobře, OK, už na to kašlem. Mějte se moc hezky a nashledanou. Nashledanou. Tak, my už jsme sice říkali, že budeme končit. A že už dneska nic chytrýho neřekneme, jo? Ale tohle je tak nádherný, že jsme se rozhodli, že vám to nemůžeme prostě upřít. Tak já jsem tu kameru teďka nařídil v obráceně, aby koukala z auta. A můžete se podívat na krásnou... Jak vypadá zima. Jak vypadá po zima. Po několika letech. A jedeme na Dobrošov. Dobrošov. Nevím vůbec, jak to vyjde, ale je to... Ale je to krása. Je to krása, takže... Všechna špína se schovala a je všude bílo. No, takže já si myslím, že můžeme klidně jen tak i mrčet a nechat naše diváky se kochat, ať se kochají zasněženou přírodou, tak jako se kocháme my. No. Taky jsem docela zvědavý, co ta kamera s tím udělá, jako expozičně, víš, jak to dopadne. Mm. No. Nevím, no, taky to asi bude hodně nízko všechno, ale jako...
to krásný. Je to nádhera, je to krásný. A modrá obloha, to je... A možná tím nastavíme nějaký trend novej, že se třeba budou dívat na průjezdy krajinou zimní, víš, jakože... Tichosti, jo. Že budeme nějaký trendseteři, jo. Tak, tady... To je krásný, je to nádhera. Tak, nahoře tak se kochejte, my už nic chytrýho ani hloupýho snad neřekneme. Jen tak se můžete podívat. A mezi tím, co se díváte, tak zvažte, jestli našemu kanálu nedat odběr. A nebo určitě máte nějakou ještě tetičku, nebo bráchu, nebo ségru, nebo někoho, kdo ještě náš kanál neodebírá. A právě takovýhle průjezdy krajinou by se mu mohly líbit třeba. A nám byste udělali ohromnou radost. Tak, to je pravda, no. Je, to je krásný.